Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska, možná jste to někteří poznali, možná někteří ne, ale nacházíme se na letišti, letíme nikam jinam než do Energylandie v Polsku, protože Matějská už nás tak celkem omrzela a tak nadešel čas na trošku lepší kalibr. Měl by to být jeden z největších zábavních parků v Evropě, měly by tam být různý horský dráhy a všelijaký hlavotoče, no... Já mám takový pocit, že vám došlo, že už se bude v tomhle videu hodně řvát, hodně nadávat, takže mami, pokud se na to koukáš, určitě to vypni. Každopádně, jo, asi nám nezbývá nic jiného, než jít do letadla a pomalu, ale jistě odletět. Vidíme se tam. Back to those days I was running in one place. Set a pace. Feel like I've been running in one place. Yeah, I've been feeling pretty good. I've been feeling great. I've been feeling how I should, how I really should. Been growing up way too fast, like where is my childhood? Living session definitely like I am. Which one I know? Flow is flowing good, like I am some driftwood. Doing things that said I can when others said I could. Takže dobré ráno, mě tady svítí už sluníčko do očí a my právě míříme na hlavní nádraží tady v Krakově, odkud nám jede autobus právě do Energylandie. Už se nám to blíží, myslím si, že tady bude už jen pár editů, pár záběrů z autobusu a ocitneme se v Energylandii, kde se vám samozřejmě zase ozvem. A já si myslím, že už to nebudeme okecávat a my jdeme na autobus, ať nám neujede. Count blessings, not my ills. I stay focused, I don't dwell. I see time is all my wealth. All these angels watch my health. I stay bout it, I'm not pouting. Break through walls and climb it mountains. If you want it, scream it louder. Show this world what they've been doubting. Never waiting on. Takže jak jste mohli poznat, nacházíme se už konečně v Energylandii. Dali jsme si už jednu takovou jízdu na rozehřátí a jdeme vám teďka nějaký jízdy natočit. Stojíme právě pod jednou z nejfrekventovanějších atrakcí, neboli Formule 1, jak můžete slyšet, pěkně tu řvou. A my jsme řvali taky, jo, nebudem vám lhát. Samozřejmě tuhle atrakci vám snad ještě natočíme, ale teď se jdeme kouknout někam jinam a uvidíme, co zjistíme. Takže teďka... Tady máme jednu z těch nejdrsnějších atrakcí, neboli Ferrari horskou dráhu. Drsná je hned tady na začátku, protože vás to hned takhle vystřelí, já nevím, kde odepnit. Já vůbec nevím, co se právě stalo. Hele lidi, právě jdeme z té jedné atrakce, konkrétně teďka z té formule, hned z té naší, jakoby vaší první atrakce, pravděpodobně u nás už je to zhruba půlka dne. Každopádně chci vám zhruba tak nějak říct, že zatím ty pocity tady a všechno, jako hrozně super to tady je. Je to teda jako v Polsku, to jste asi zaznamenali, a je to relativně asi 5-6 hodin jako autem z Prahy, plus my jsme tady letadlem, což je jako nákladový, ale zároveň je to mnohem příjemnější cesta a všechno. Takže určitě neváhejte, pokud máte rádi takovýhle atrakce a všechno, určitě sem doražte, je tady hrozně zábavy a oproti třeba takový matějský se to vyplatí i cenově, protože sice se musíte dojet, ale máte tu lepší atrakce a hlavně tu tady máte asi vstup za 1100, 1200, přičemž prostě atrakce na Matějský tak vás jedna vyjde třeba na 200, někdy 300 korun a je to jako docela přepal. My tady vcházíme do nějakého tunelu, takže mě asi moc nevidíte,
ale to nevadí, protože mě za chvíli uvidíte zase řvát a já si myslím, že už si začnete být jako docela dost brzy. Každopádně, ale jdem si užít další atrakce, uvidíme, co z toho vznikne a doufám, že si video zatím užíváte, i když vy jste vlastně ještě na samotném začátku. Každopádně máte se na co těšit, bude tam prostě hodně řevu a všeho. Takže lidi, teďka tady máme takovou něco mezi normální horskou dráhou a horší horskou dráhou tady v Energylandy. Je to zase jako pořád vzhůru nohama, ale není to asi tak hrozný jako ta dřevěná nebo jako Riperion. Každopádně mám takový pocit, že nás právě pouštěj. Asi tady mám ještě pěstičku s Dominikem, aby jsme to přežili. A jdeme na to. Tady to je takový to báze, že jako přijedete a ono vás to zrychlí a úplně vystřelíte někam do prčic, což se podle mě stane každou sekundou a vůbec nevím kde a je mi to docela nepříjemný. A asi 3, 2, 1, teď třeba? Teď to prdá! Hele, tady to bude teďka takový pomalejší houpáníčko, pohodička. Jo, to vám tak jako říká, duševně se připravte. Tady za zatáčkou to trošku houpne. A tady to začne. Tady je zrychlení. Co se jí očekávalo. Tak tohle bylo něco. Tak lidi, a je to tady. Právě nás čeká jedna z těch dvou nejdrsnějších atrakcí, co je tady. A pomalu, ale jistě se blížíme k vrcholu. Bude to pak 90 stupňů dolů. A já se fakt bojím. Já to nechci. Proč jsme sem chodili? Ještě samozřejmě, abyste měli dobrý záběr, jsme úplně vepředu, máme takový super braille, aby nám nic nespadlo očí a my se blížíme. Kurva, tam bude 90 stupňů, já to nechci. Ne, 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 ne. Teď mi málem vylít sundaně oběty večeře. Kámo, já nemám... Oh, co tohle bylo? Dominiku, co to bylo? Co to kurva? Co to bylo? Takže teď tady máme takovou asi střední třídu horských dráh tady v Energylandy. Čekali jsme na to sice nehorázně dlouho, asi jako 30-40 minut, ale nakonec dobrý, takže snad si tu jízdu užijeme. A mám takovej neblahý pocit, že právě vyjíždíme. OK, zatím je to pohodička, pouká hezky vítr. Tato horská dráha je nad vodou, je to nějaký dráček, takže teoreticky by to mohlo být příjemný a hezký, ale trošku se bojím podle řevu těch lidí před námi, že to dopadne trošku špatně. Ale ty vole, to je sešu. Ty vole. Oh!
Takže teď bychom tady měli mít takovou klidovější atrakci, prostě taková obyčejná horská dráha a uvidíme, co z toho vznikne. Jakoby to připásání je tady dost popiderní, máme to jenom tady takhle na ty nohy, ale snad dobrý. Teďka couváme, protože na horských dráhách se určitě má couvat. Hezký výhledy. Ty pičo! Tohle by tu asi nemělo být! Ne, pozadu ne! Pozadu ne! Jo! A docela klid, ty vole. Tvoje to brzdí jak... No lepší, než kdyby to nebrzdilo. No, uvidíme se u další atrakce. Tak lidi, a je to tady naše pravděpodobně poslední a asi nejhorší atrakce, co tu je, nebo takhle, nejhorší z nejlepších. Dominik sedí vedle mě, ale je nějak výš, my to bohužel neuvidíte. Já jsem tady hezky na kraji a budu se pevně držet, protože už jenom tady to stoupání, ten sklon je extrémně, a už to jde hrozně rychle, nebo hrozně. Pojďme si říct, že to nejde hrozně rychle, ale docela jako to šupá. A stoupáme, jako, vy to na tom GoPročku nevidíte, kvůli tomu prostě wide záběru. Ale reálně, to je prostě... Hej, tohle nedopadne dobře. To je fakt hodně kolmý, to je fakt hodně kolmý. A my rovnou jedeme, tam se prostě nezastavujeme, už jsme skoro tam, Dominiku. Teď my už jsme tady, tady je země! Oh shit! Oh shit! Takže jo, my už se nacházíme na úplném konci tady z toho videa. Já doufám, že jste si to užili tak jako my, protože dnešní den byl fakt super. Akorát spěcháme na autobus, aby nám neujel, jinak bychom to uvízli. A to by vůbec nebylo dobrý. Každopádně, jo, bylo to dneska super. Spoustu nových zážitků, adrenalinu, všech dobrých věcí a doufáme, že jste si to užili tak jako my. Každopádně, já už to fakt nebudu okecávat, musíme zdrát na autobus. A samozřejmě dát like a odběr, to znáte, jinak se vidíme u dalšího videa. Tak... Čau. Čau.